Takže... Ahoj lidi, já jsem Mikuláš. Já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska si tady, a tohle je třetí díl z Parkour Challenge. Jelikož jsem sliboval, že to video musí mít 5 lajků, tak ta podmínka už neplatí. A neplatí, protože jsem za to video dostal 2 odběry, tak proto se ta podmínka zrušila. Takže zaskačeme si tady parback, pak si tady skočíme normálně front flip a pak tady budeme vynalézat další debility. Takže vrhneme se na beko. Tak, no to nic nebylo. Protože v minulém díle jsem skákal na pevné zemi a to bylo něco. Jak jsem skočil na tu prdel. To bylo vážně něco. Takže jako uděláme beko na posteli, tak to bude mňakčit. Tak hodíme beko. Takže takhle tady hodíme beko. Ty vole. Tak ještě jednou. Au! No nic, uděláme front flip, který jako samozřejmě neumím. Ale jestli to vidíte, já to totiž možná natočím. Takhle. Takhle to bude o hodně lepší. Takže uděláme další front flip. To byl krásný. Nebyl to dokonalý front flip, ale mně se docela i líbil. Tak vrhneme se. Tak. Další krásný front flip. Se mi povede, podle mě. Jo, dělám dobrý. Jsem se zlepšil. To nebylo ono. Uděláme beko. Kámo, budeme pokračovat s tím front flipem. Nevím, jestli se to tak jmenuje, ale já jsem slyšel nějakého kámoše, který je prý profesionál v parkouru, jestli to takhle jmenuje, front flip. Tak jdeme jít trénovat prý front flip. Tak jdeme na to. Já se bojím, nebojím. Jdeme na další. A jdeme na další debilitu. Takže trochu si to tady změkšíme peřinkou. Tak. Teďka snad vám nebude vadit, že teďka nebudu v kameře, já se musím hodně rozeběhnout. To se mi nepovedlo, musím hlíp. Tak. My máme kloskou podlahu, tak se mi daří moc dobře rozeběhnout. Tak. Ne, nepovedlo. Au, moje hlava. To moc nebolelo. Tak. Tak. Uděláme další front flip. To byl krásný front flip.
Já už jsem zadýchaný. Nechci pít. Jak se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a čus.